jsem Maki a vítám vás dneska se u Simíku, mám tady zase opět čmulinku jako vždy. A začala jsem teďka hrát, protože jsem si sbírala zhluk sporu, jsem si sbírala potřebujích 15, aby jsme si mohli udělat tady analýzu, což akorát jsem ji získala. A jdu si udělat analýzu, proto jsem to zapla. Dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, takže klasika, práce. Už jsem naučila našeho psa, teďka nevím, jak se jmenuje. Škytku, jsem už naučila jeden povel a musíme dál bádat v této laboratoři. Celkem mě trošku zajímá, co teda tady jakoby zjistíme. Jako vím, co je pak dole, ale vy, kdo na to nekoukáte u někoho jiného, tak to nevíte. Velku jasně, bude to tady trvat. Jasný. Celkem to vypadá jako hustě. Je zajímavý, že tenhle ten, myslím, že stroj se nedá pořídit. Myslím, nejsem si jistá. Nebo si ho můžete maximálně otevřít jedině. Ale strašně tady furt fascinuje tohleto. Strašně mi to připomíná, jestli to někdo viděl ve Třelce, jak to mají tam taky takovýhle ty inkubátory. Přesně úplně to stejný. Úplně stejně to vypadá. Tak zlato, co? Už jsi ve 3/4, tak tě trošku poženem. Potřebuješ na záchod. Nejdeš na záchod. Ha! Pečlivě analyzovala sluk, aby platilo se to, blablabla. Nějaká věci ze strany, třeba vám sdělí něco užitečného. To zase potřebujeme do knihovny, jdem na záchod a půjdem zase do knihovny. Záchod, záchod. Stihneme to? Doufám, že jo. O, tohle jsme do data profilu. Posledních pár dní to bylo v práci opravdu šílené, jdu si trochu odpočinout do parku, půjdeš se mnou? Ne. Jednoznačná odpověď. Ne. Běž na záchod, čup. Už tam tato kytka už tam taky vyrostla doma, vyrostla nám tam už i banárovníku, jsem ho i sklidila. Botanofobie? Fuj, tak to v lidi, tak tohle vidím poprvé a hned si to vyfotím. Ale z jakýho pohledu? Zbavit se popí. Dá se. Počkat, tohle je... Jo, je to divný, ale musím si to vyfotit, jo? neuklízet to fakt nebudeš. Jdem se teda podívat za knihomlama. Nepůjdu s tebou nikam. Knihovníci. Tady jsou knihovníci. Přemýšlela jsem, že se i přidáme do nějakého toho klubu. A jak jsem na něj koukala, tak mě nejvíc zaujali s těma kytkama a tak. A pak ještě něco s vědou tam bylo. Mám na to dost i tady. Jdem se na něco zeptat teda. Kdo mi je trošku sympatičtější? U, ženská. Na mě jedou ženský, to už víme. Zeptat se... Asi nic jiného. Přátelsky se představit jedině. Na mě jedou ženský. Pokud nyní poskytujete data o profilu spor, bude moci sestavit dýchacký filtr, který ochrání vaše plíce před infekcí. Mám jí to teda poskytnout. Vyžaduje lepší vztah. Tak jdem se s tebou bavit. Doufám, že to bude fungovat jako u tamtý ženský z těch, od těch vojáků. Protože tam to fungovalo hodně dobře. Jo, kecáme, probírat zájmy, třeba mluvit o vaření. Třeba bude mít ráda vaření. A nebo taky ne, že jo. Je, my zase máme už hlad a chceme chrápat. To je jako já. O, že by si šla ke mně sednout? Prej ne. Pochválit oblečení. Máme hlad, dáme si banáno. Dáme si banáno. Zatím to jde to pomalu, ale jde to aspoň nahoru. Obvinit se ze špehování? Co? Kam jdeš? Ty nikam nesmíš jít. Mluvit o Strangeville. Ještě jednou. Ne, nikam nechoď. No, aspoň, že jste zastavila. Pozvat k trávení času. No, stejně tě vykopnu, ale musím jí trošku oslnit. Já vím, že jsi unavená, ale já po to potřebuju. Debatu o existenci upíru. Třeba bude mít ráda upíry. Třeba. Probírat taneční techniku. Vyprávět poutavou historku. To vždycky funguje. Ne.
Nikdy neříkejte nikomu poutovou historku. Oh, jdem zkusit, jestli nám ho dá ten filtr, teda jestli nám ho vyrobí takhle. Jo, kecej, šup, šup, šup. Kam zase jdete? Takže? Jo, teďka jí to ukazuje. Já chci taky koukat. Jo, to bylo vtipný, já jsem se taky zasmála. Nechrápej mi. Já chci tohle. Furt si povídáme? Povídat si. Já chci ten přístroj. Ha, páni, vy jste to dokázala. Bla, bla, bla. Proti této infekci. Mám něco tady? Počkej, já jsem si to nepřečetla. Já vám brzy pošlu filtr proti sporům. Oh, tak ona nám to pošle. Tak dobře, no, tak jdeme hezky domů. A budem na to čekat, doufám, že mi to zlato pošleš. Aha. Ha, my už to máme doma. To bylo nějaký rychlý. Takhle to třeba u nás jako českou poštou prostě nefunguje takhle rychle, že jo. No, my zítra máme neděli, nejdem do práce. My se jdeme nejdřív vyspat a najíst. Ještě tady mám snídaní, 4 hodiny, vzít si porci. Oh, ne, oh, duchové jí vzali, to si taky vyfotím. Všechno fotit. Vzali mi duchové, teda duchové, mimo jsem šťaní. Škoda, že nemám kluka. Jo, tohle to jsou ty světla. Když jdete zkoumat, tak vás to zase vezme nahoru. No nic, tak chvilku počkáme, než mi, že jo, vrátí zpátky. Tak jo, šmoulinku mi hezky vrátili, sedla si na zadek a my jdem pracovat. My se jdeme najíst a jdeme spát. Je, pes mi někde čeká. Jo, strašně si oblíbila, nebo já nevím, jestli jí to vadí, nebo jestli se jí to líbí, nevím, ale furt je tady, na tomto místě. Nevím, a nemá ráda počítač, to už jsem zjistila. Jdem se najíst a jdem spát. A vrátíme se zpět až ráno. Máme tady krásné dobré ráno a jdem se vykoupat na záchod a jdem si konečně vyzvednout poštu. Teďka nevím, proč ale utíkala ta noc, tak mě strašně napadlo, nebo vzpomněla jsem si na dvojku. Někdo mi totiž teďka psal do komentářů, že bych si mohla zahrát Simíky dvojku. Já Simíků dvojky, tak jich mám strašně moc, ale ono to nefunguje na počítači, jak už je to jiná grafika a prostě už je to jakoby zastaralý, tak to problikává červeně a prostě se to nedá hrát, je to hrozný. Strašně mi to mrzí, ale třeba snad jednou. To už půjde, nevím. No, ale vzpomněla jsem si, je tam strašně dobrá taková ikonka tady dole. Tady bohužel není, že tam máte vidět jejich vzpomínky, co se jim stalo, třeba jakoby první pusa, první zamilování, nebo teďka právě, že jí unesli. A třeba tady mi to strašně chybí. Je to škoda. Je to velká škoda, nebo kolik vydělali a takhle. No nic, koupej se pomalu. No, jinak tady máme, oho, už nám taky vyrostla. No, sklidit prazvláštní. Proč se to nedá taky prodat? Aha, a má ráda asi hodně ten filtr na spory. Takže jdem se podívat do laboratoře. Jdem tam sami, nepotřebujeme mít svědky, ještě by mě chytli. A vezmeme si na sebe teda ten svůj oblek a rovnou i tu masku, kterou mi teďka vytvořila. A dostaneme se aspoň dál bokus. Dobře, zase použijeme kartu. A rovnou si to i... Tady. Nasadíme. Spojit s ochranným oblekem. Super. Obleknout si ochranný oblek. Otevře leta. Teďka se oblíkne. Oblekneš se mi. Ježíš Maria. A jdem sem, doufám, že mě to nesežere. To byl vtip, jo, samozřejmě. Ježíš, ona je taková vyjukaná. Tak jo, jdem dál. Použít magnetickou kartu. Super. A jdeme směr dolů. Je. No.
ještě směr dolů. Tudy sem. Oh, jo, tady máme, jo, tohle ještě nějaký větší. Oh! Hele, koukejte na to, co to je. To jsou jiný rostliny. Pokusit si štípnout. Hej, to chci. To jsou jiný rostliny, ale zkusíme to vzít. Počkat. Štípla jsem jí teda, nebo ne? Já boja. Já ji fakt vzala, ale nevím, kde je. No to je jedno, pak ji zkusím najít. A proč nemůžu mít i tohle? To jsou tak jiný rostliny, prohlédnout si, to je hustý. Čučte na to. Co je tohle? Pokusit se, dávno jste něco štípli, ale to mě nezajímá, že už to bylo nedávno, já to chci teď. No nic. Skenovat tady? No, musíme skenovat, nemusíme. Použít magnetickou kartu. Ha! Naše pramatka. Jasně, my tady budeme s ní bojovat. Pokusit se komunikovat. Já s ní chci komunikovat. Ah! Počka, to si vyfotím. Dobrý náhled, jak si myslím. Bych to mohla taky zepnout. Jasně, komunikujem. A vede se mi to nebo ne? Ježiš, to je hnusný ten jazyk. Třeba tohle je škoda, že ji nemůžeme vypěstovat. Což by se mi líbilo, že jo? Komu ne? Ale komunikujeme. Jak slintá to bylo hnusný. Pokusit se komunikovat, je to k něčemu nebo ne? Dobrý. Tak začneme pokusit se bojovat. Ježíš Maria. No lidi, teďka nic neříkám, protože to vypadá fakt divně a nevím, co se děje. Prostě bojuju. Co? Tohle si taky vyfotím. Potřebuju dokumentaci. Stalo se mi s ní něco? Doufám, že ne. Ježíš, jsme trochu mimo. Pokusit se znova bojovat. Jí potřebujeme porazit, to by jim jako... Co? Vybli mi zpátky. A teďka vaše semínka byla zabita. To jako vážně. Lidi, ono mi to zabilo. Já nevím, co mám dělat. Když to neuložím, tak ji budeme mít, ale to je zase podvádění. Neukládej to! Já to asi neuložím, protože já nechci... Ježíši. Já jsem fakt o ní přišla. Smrt způsobená pramatkou rostlin. Ale já chci žít. Lidi, já jsem za chvilku zpět. A jdu to... Můžu dojít ke ztrátě dělat, chcete. Jo, nechci uložit, já chci být simíka. Já vím, podvádím, ale věřte tomu, udělali byste to taky. Tak jo, máme tady zase šmoulinku, žije nám a já na tu pramatku asi půjdu pomalu, ať mě nezabije. Takže jdem si to zahrát znova. No nic, no, takže já půjdu kam? Já jdu cestovat, já potřebuju skenovat, takže jdem do té laboratoře skenovat. Pak si nechám vyrobit ten filtr. A ukončíme to. Zkusíme to dohrát tam, kde jsme byli, protože... chápete mě. No nečekala jsem, že mě to zabije, no, ale ono to očividně jde.
Tak jdem skenovat. Jasně, já jsem tady v plavkách, já se nechám opálit. Tohle vezmem, tohle vezmem. Dobře, vyskenovaný to mám, teďka jedu za... do knihovny. Jedu do knihovny za těma laboratoře, nebo za těma vědcema, abych... Doufám, že tam bude ta stejná holka, ať mi to udělá. Ha, ona tady není, tak jdem za jinou. Přátelské se přestat mluvit. Snad to bude rychlý, jak to máme z fleku udělaný. Ok, jdeme požádat o vyrobu filtru a uvidíme, no, jestli nám to teda dá, nebo ne. Infekci, páni, jasně. Dobrý, pošle nám to poštou, jedeme domů, potřebujeme na záchod, vyspíme se. Během toho nám to přišlo, přijde do pošty a budeme na tom stejném místě a už dolů nejdu. Ne, jo, podíváme se tam. Ale asi budeme muset na ní nějak pomalu, no, aby mě fakt zase nezabila. Byla bych nerada, kdyby mě zase zapíchla, nebo takhle sežrala. Ah, už to máme v poště. Zaplatit účty, vyzvednout poštu. A vlastně naše škytka neumí ani žádný pobel. Hrozný. No, teďka máme zase ráno a nešla bych na tu matku, ale šla bych spíš si se škytkou trošku jako zacvičit, takový jako pohodovější den, že bych udělala a v dalším díle bychom se pustili do pramatky. Nechám si už konečně na příště, protože... No, nevím, moc se mi do toho nechce, abych se do ní pouštěla po druhý. Ale kouknem se na ty kluby. A co byste chtěli? Já přemýšlím, že bychom šli sem. Liga dobrodruhů. Nesplňuje požadavky. Oh. Pařmení ne, zahradní rytíři? Zahradní, jsme hrdí rytíři, který neslouží nám pánovi. Co? Šla bych sem. Zahradní trpaslíci. To by se mi celkem i líbilo. Vytvořit klub. To já si můžu vytvořit klub. No tak na to se... Mačkej. Na to se rovnou koupneme. Členové. Požadavky. Klubové aktivity. Tu vše povolen. Jo. Výběr klubovou ikonku. Oh, to je hustý. Lidi, napište mi. Co byste pouze prozvané? Zadej název. Věk, kariéra, rodinný stav. Tyjo, hele, v příštím díle se kouknem i na to a vytvoříme si svůj vlastní klub. Budou v klubu Makoušek? Ne, Šmoulinka, dáme tam Šmoulinku. Vlastně oni mě tím pádem ani neunesli mimozemšťani. Já nevím, jestli to je výhoda nebo ne. Nevadí. Já si myslím, že tady to ukončíme a necháme si pramatku na příště. Protože pro dnešek jsme ji měli až, takže se uvidíme až příště. A napište mi do komentářů, co budeme dělat příště. Krom pramatky a klubu. Takže tak. A můžete zanechat like a mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa. Teďka jsem se sekla, já vím. Nařešte. Ahoj.